Ahoj, rád vás všechny vidím, tohle je naše čtvrté pokračování ztracených hrdinů. Mám takovou teorii, že pokud jste právě tady a zvládli jste všechny tři předchozí díly, tak tuhle sérii zcela určitě budete chtít doposlouchat, protože předpokládám, že vás prostě zajímá, jak to s našimi čtyřmi ztracenými hrdiny bude, jak to nakonec dopadne s krystaly, jak to nakonec dopadne s jejich velkým plánem zachránit celou jejich zemi před návalem Mortidů a jejich kapitána velitele krále Ronia, který chce získat kameny zpět, aby mohl být nejmocnějším a nejsilnějším vládcem ze všech. Situace je teďka taková, že Ostrovit oslepl, slepý lukostřelec, není úplně asi dobrý lukostřelec, takže teď to musí nějakým způsobem vyřešit, takže asi bude dávat jenom nějaké chytré rady, bude mít nějaké zajímavé nápady a ostatní trojice, která normálně vidí, tak bude asi v tu chvíli jeho sekerou, mečem, nožem, holí, čímkoliv, aby mohli bojovat za něj. Nech, nechejte se překvapit, jak to všechno celé bude, v našem dnešním pokračování se výrazně posuneme dopředu a zjistíme spoustu nových faktů, věcí, informací a čeká nás toho prostě spousta. Takže bez dalších řečí, pojďme se do toho společně pustit. <těk> <těk> Celou noc před očima Ostrovida probleskovaly obrazy jeho života. Nejintenzivnější byl obraz, kdy jako dítě sám putoval zmrzlou krajinou. V nekonečných bílých polích se naučil číst stopy lovené zvěře. Viděl všechno, každou stopu, každý pohyb a čím dál tím byl hbitější ve svých rukou a jeho ruce a šípy byly neomylné. V tom mu na mysli vyvstal obraz jeho slepé sestry Jasmíny. Jakoby stála přímo před ním. Natáhla k němu ruku. On ji uchopil zajemné zápěstí a pohladil po alabastrové kůži. Začala se krásně smát. Vytryskly mu slzy. Jeho pohled zamlžovaly návaly smutku a bolesti. Miloval svou sestru. Viděl ji, jak stojí před ním, směje se a přitom věděl, že už není. V tom otevřela oči. Krásné, tmavě modré oči, které viděli. Přibližovala se k němu a dívala se na něj. Vidím tě, řekla svým zpívajícím hlasem. Vždycky jsem tě viděla. Jak to? Ptal se nechápavě. Pamatuj si, že oči nevidí zdaleka tolik, jako vidí srdce, řekla mu. Ale jak to myslíš? Nemyslím, zasmála se, cítím, vnímám, říkej tomu, jak chceš. Budeš znovu vidět. Jednoho dne se opět setkáme, řekl pokrátké od mlce ostrovit. Ano, jednoho dne ano, souhlasila. Avšak jsem stále s tebou, překonej bolest a poznej svou pravdu. V tom se se nepřenesl zpět na nekonečné ledové pláně. Viděl je z pohledu orla. Viděl každý detail, každou stezku a nakonec viděl sám sebe, jak putuje bílými poli s lukem v ruce. Ponurá nálada mezi čtyřicí poutníků projíždějících krajinou jen housla. Bík by stále nejraději srovnal celou armádu mortidů svýma holýma rukama. Tiger se snažil jeho návaly vsteku a emocí tišit. Bezúspěšně. Lišák pomáhal Ostrovidovi, aby dokázal více méně samostatně jet na koni. Jestli s tím sakra, mm, něco hned neuděláme, bude všechno dobrý, co za to stálo, pryč, ulevil si znovu bík. Myslím, že budeš mít příležitost, pronesl tiš Lišák, když jej chytil za ruku. Co to je? zeptal se tygr, když se snažil mezi stromy zaostřit, něco se tam hýbe. Lišák se skočil z koně a na místo Ostrovida, který by si teď s plížením mezi stromy neporadil, vyrazil ku předu. Ztratil se mezi stromy, odkud měl mít lepší výhled na pohyb za nízkým horizontem. Po chvíli se narovnal a zamával na své souputníky. Je to jedna z našich skupin, zavolal. Tigr vzal úzdu ostrovy dva koně a provedli jej po úzké stezce. Skutečně, deset rodáků, šest žen a čtyři děti zde tábořili a odpočívali. Vedoucí skupiny byla překvapivě jedna z žen dělnatá, hlučná a přesto dobrotivá Darien. Hned čtyři cestovatele uvítala a dala se do vyprávění, jak prošli už dvěma vesnicemi a všem vyprávěli o nutnosti dostavit se ke královskému městu bránit svůj národ. Všichni slibovali, že přijdou, završila své vyprávění. Uvidíte. O tom nepochybuju, utrousil Bík směrem ke svým přátelům s úsměvem. Vedla si zvýborně, Darien, to jsou dobré zprávy. Zahalil si... Zahladil situaci Tigr a odvedl řeč Ostrovit si nechal pomoct z koně. S rukama nataženýma před sebe hledal strom, o který by se mohl opřít. Lišák mu pomohl místo najít. V tu chvíli jej však zavolal bík, aby za ním šel. Ostrovit tedy osaměl. Vnímám hlasy. Pohyby okolo, vnímal hlasy, pohyby okolo sebe. Netušil však, kde se kdo nachází a jak daleko mohou být. Poměrně velký rozruch okolo něj mu způsoboval úzkost. Nedokázal odhnout, co se děje, což vedlo k tísněvému pocitu odloučení. Pane, zazněl vedle něj ženský hlas. Trhl sebou. Pane, co se vám stalo? Ptala se žena. Zasypali mi oči žhavým uhlím, když jsem bránil přítele. Odpověděl ostrovit a snažil se zleknutí uklidnit. Celý se třesete, řekla žena starostlivě. Nemáte horečku? To určitě ne, řekl a v tutéž chvíli pocítil příjemný, hladký dotek na tváři. Jsem Eiri, představila se. Vy budete podle všeho ostrovit. Ano, přitakal ostrovit, který nevidí. Dám vám napít a nějaké jídlo, určitě máte hlad. Ale já nedokázal po chvíli dokončit myšlenku a už měl v ruce kus sušeného masa a lahev s vínem. Jen si dejte, po takové cestě máte jistě velký hlad a žízeň. Skočila mu do výmluv a začala mu rozvazovat látku přes oči. Sundávání bylo bolestivé. Ostrovit se držel, aby nevydal ani hlásku. Vypadá to, že se do rány nedostal zánět. Bude to chtít bylinky a jizvy se zahojí, řekla Ayri měkce. Ostrovit si při vší bolesti uvědomil, že dotek a hlas jeho nové opatrovnice ho uklidňují. Odezněl třes a ruch okolního světa přestal být tak nepříjemný. Zajdu pro bylinky a postarám se o vás, řekla a zvedla se. Ostrovit ji mírně uchopil za ruku. Prosím, nechoďte nikam. Hned se vrátím, Zasmála se Eiri a vysmekla se mu. Ostrovit pocítil zvláštní druh vnitřního klidu. Věřil, že se k němu vrátí, že se o něj postará a bude mu zase aspoň trošku lépe. Lišáku, řekl, když podle chůze poznal přítele Mnicha. Mohu nějak posloužit? Nápadem, odpověděl. Potřebujeme nějak urychlit přenášení informací. Čas se krátí a v tu chvíli se vrátila Eiri a přiložila Ostrovidovi na spálenou kůži něco studeného a trochu pálivého a zarazil se lišák při pohledu na Eiri. No však mi rozumíš, prosím, věnuj tomu pár chvíl, budu poblíž, když tě něco napadne. Děkuju. Nepálí to moc? zeptala se Eiri. E, vůbec? odpověděl polopravdu ostrovit. Teď budu přemýšlet, abych našel způsob, jak nám pomoci z téhle situace. Jdeme pomalu. A i když nám lidé věří, nepotkáváme tolik vesnic, abychom mohli přenést, přivést na záchranu města dostatek lidu. Proč jdete pomalu? ptal se ostrovit protože se musíme ukrývat před skupinami ozbrojených jezdců a máme sebou děti, které nemohou jít o moc rychleji. Hm, povzdechl si Ostrovit. To mě nenapadlo, když jsem plán vymýšlel. Nemůžete vidět všechno, Chlákolila jej. Nikoho to nenapadlo. Je některé z dětí vaše? Zeptal se Ostrovit. Ne, zatím nemám děti, odpověděla žena. Máte milý hlas, pokračoval Ostrovit. Ještě vám nebylo ani 20 let, mám pravdu? Ano, řekla mě chce Eiri, byla jste v paláci, když jsme tam přišli, viděl jsem vás? Ano, byla a nevím, jestli jste mě mohl vidět, řekla Mile, když mu na oči opět přivazovala látku. Podle vůně jste mi dala Tormen, Lusku a Niltoru, je to tak? Ano, učila mě to babička. Proč se o mě staráte? Zeptala se otevřeně Ostrovit. Může o mě pečovat některý z mých přátel. Není vám to snad příjemné? Zeptala se nejistě Ejry tiše. Je, odpověděl, Protože se mu zdržovala. Je mi to příjemné a i, i, i tak budu rád za odpověď. Když jsem byla dítě, vyprávěla mi matka před spaním pohádky o odvážných mužích, kteří zachránili všechny dobré a spravedlivé lidi v nesnázích. Vždycky jsem chtěla být dobrá a spravedlivá, aby mě jednoho dne zachránili. V hodinu nejhorší, když se mordidi hrnuli do paláce a já viděla svůj konec v nejbližších chvílích jste se objevili vy. A já věděla, že udělám vše, abych za svůj druhý život poděkovala tím, že pomohu a proto vám pomáhám. Jste dobrý člověk, řekl tiše a jistě ostrovit. Staráte se o slepého muže, zasloužíte si druhý život a klidně tisíc jiných. Hm, potom byste vy měl být nesmrtelný, dodala Eiri. To vůbec ne, řekl posmutněle. Mnohokrát jsem nasadil život, abych jiným dopřál klid a přitom jsem musel zabít. Mnohokrát zabít. Jeden život, který jsem vzal, maže všechny dobré věci, které jsem udělal. Tohle vidíme jinak, řekla Ery a pohladila Ostrovida po tváři. Vy jste hrdina pro všechny lidi v této zemi. Vy jste spravedlnost, kterou zákon nedokáže nastolit pouhým příkazem. Krásná slova, říkáte, Ery. Ostrovide, přerušil je citlivě tygr. Potřebujeme tvou radu, můžeme s tebou mluvit. Jistě, řekl a v tuté chvíli cítil, jak se dotek Ery na jeho předloktí sklouzl a zmizel. No, výborně, pronesl Bík. V okolí jsou dvě skupiny mortidů. Aby mohla tahle skupina pokračovat, musíme aspoň jednu z nich odříznout. Jak to uděláme? Asi nic složitého, řekl Lišák. Postaráme se o rozruch společně se žoldáky a zaženeme je do lesa. Náš oblíbený plán. Usmal se ostrovit, protože byli ho tvůrcem v dobách dávno minulých. A co budu dělat já? Tiger jej chtěl za předloktí. Ty budeš odpočívat, nejdražší příteli. Rozumím, řekl ostrovit posmutněle. Postarám se o ženy a děti, zatímco budete pryč. Tak, souhlasil Vík a poplácal jej po rameni. Vyrážíme za chvíli. <těk> <těk> Před odjezdem přišel Tiger za nejbližším přítelem Ostravidem, který seděl osamocený pod stromem. Vložil mu do rukou luk a toulec plný šípů. Snad ti dodají aspoň pocit jistoty, popřál mu. Brzy se vraťte, požádal je ostrovit. Všichni a v pořádku. Uděláme vše, co bude v našich silách, řekl tygr a poplácal ho po rameni. Ostrovit slyšel, jak mizí jeho kroky směrem k hluku a povyku mnoha párů bod. Druhý pár bod, mnohem jemnější, se blížil k němu. Jak se cítíte, Ostrovide? zeptala se Eiri. E, ty bylinky pomohly, moc děkuju. Podle toho, co jsem viděla odpoledne, budete poměrně rychle bez bolestí. Na nejvýš dva dny a rány se zahojí. To jsou dobré zprávy, pošeptal zklamaný ostrovit. Vím, že není lehké smířit se s ničím takovým, řekla Eiri a vzala ho za ruku. Ano, víte, jaké to je přijít o rodiče, pohřbít svou milující sestru, kterou někdo chladnokrevně zabil, i když nikdy nemohla vidět? Víte, jaké to je přijít o svůj nejlepší dar? A na chvíli se odmočila Eiri. To nevím. To nevadí, pošeptal ostrovit. Jenom jsem hledal útěchu v tom, že nejsem sám. Natáhl ruku a pohladil Eiri po tváři. Svými dlouhými prsty se jemně dotkl její hebké plati a vělí do vlasu. Měla je husté, hebké a jemné. Představuju si, že jste krásná jako anděl, jako rychlý rozbřesk krásného rána u jezera. Odvážil se vyjádřit své pocity. Na místo odpovědi dostal polibek na tvář. Eri pustila jeho ruku a rychle odešla k ostatním. Dál jenom slyšel, jak se ženy baví a uspávají děti. Pevně se vřel luk a přemýšlel, jak se co nejrychleji, jak co nejrychleji doručit zprávu, že se mají lidé schromáždit před královským městem. O chvíli později zaslechl zvuk, který se mu nelíbil. Znělo to, jako když se člověk snaží mluvit s plnou pusou. Ozvalo se krátce zamumlání a ticho. Okolo sebe zaslechl kroky v lese. Panáček je slepec. Zasmál se nepříjemný hlas vedle něj. Ostrovit se dokázal udržet v klidu a nebohnout se. A nejspíš přebrala teď spinka, zasmál se druhý, když kopl do prázdné lahve od vína. Zaměřil sluch ze všech sil na odhad, z kolika muži může počítat. Lesní podrost zapraskal na obou stranách za ním. Jsou někde v dálce a slyšel nepatrný pohyb na místě, odkud ještě před chvíli slyšel ženy s dětmi. Pokud tady bylo šest žen a čtyři děti, musí je mít v državě deset mužů a další dva šli pro něj. Dvanáct nepřátel a on nevidí ten luk má asi tak pro srandu, zasmál se první. Jejich jich třináct, zavolal hlas patřící Eiry. Byla však umlčená ránou a podle zvuku ji schytala do zátilku, takže nejspíš přišla na chvíli o vědomí. Ostrovit nastražil smysly a svou vytrénovanou mysl nechal rychle přemýšlet. Třináct, jsem slepý, mám luk, touhle z dvanáct šípů. Možnosti jsou velmi omezené. Musím jít rychle, jinak je okamžitě zabijí. Musím si získat jejich pozornost. Jak? Znovu se mu v mysli odehrál hlas Eiry, jak na něj volá, že je jich třináct. V tu chvíli by přísahal, že na vteřinu viděl svou sestru Jasmínu, jak se na něj usmívá. Hned po jejím obrazu, jako by zahledl své okolí. Stromy, postavy, ženy a děti v zajetí. Viděl však úplně jinak. Všechno bylo jako v červených obrysech, rozmazané a matné. Hned potom přišla opět tma a pocit, jako by se její Eiri dotýkala na ruce a on pohladil její tvář. Tohle všechno se odehrálo během jediné vteřiny. Na hrudi jej začalo pálit. Cítil, jak se krystal žhaví a chce jej propálit naskrz. Měl pocit, že se ztratil v jeho hrudi a spadl hluboko dovnitř do něj. Velmi zvláštní pocit na chvíli vystřídal pohled na celou situaci předtím. Opět v červených obrysech zahlédl mlhavě situaci před sebou. A co víc, pohled mu zůstal a s ním i nápad. Zamlaskal. Mátožně se kolem sebe rozehnal rukama jako opilec, který se probudil, aby si dal další skleničku. Překulil se na čtyři. To už se rozeznělo huronský smích okolo něj. Věděl, že plán funguje. Po čtyřech se doplazil dva kroky od stromu. Pomalu a hodně nemotorně se stavil na nohy. Měl co dělat, aby nevykřikl radosti, že zase vidí aspoň ty obrysy. K tomu všemu musel skrýt údiv, že vidí všude kolem sebe. Tedy i za sebe, nad sebe a pod sebe. Prostě viděl úplně všude. Proto věděl, že nejblíže jsou mu dva nepřátelé u stromu na dosah čtyř kroků. Dalších deset kroků od něj byly v zajetí ženy a děti. Až teď mu došlo, že ženy a děti mají jinou barvu. Nebyli červení, ale bílí nebo šedí. I kontury stromů dostali zelenou a hnědou barvu. V obrysech. V obrysech přesto však dost jasné proto, aby dokázal situaci popadnout do svých rukou. Pokračoval ve svém divadle. Neohrabaně si hodil toulec na záda a přes rameno. Luk vzal správně, ale nechával před... Ale... Ale na schvál předvedl další komediální kus, kdy spadl na zem. Nepřátelé se mohli potrát smích nad jeho neschopností a ohromnou opilostí. Tak jo, řekl si pro sebe tiše ostrovit. Končíme. Nečekaně, bez sebe menšího zaváhání založil do těti šíp a vyslal jej proti prvnímu nepříteli, který svíral mohutnou a hlučnou Darien. Hned další šíp vyslal proti nepříteli svírající matku od dvou zadržených dětí. Třetí v řadě vypustil hned vedle sebe. To během jedné vteřiny. Obrovský smích náhle přišel v absolutní neschopnost pohybu nepřátel. Než se stihla dvojice mužů, kteří jej přišli zajmout, probudit z údivu, další dva muži padli přesnými zásahy šípů. Útočníci, držící ženy a děti, pustili své rukojmy a vrhli se na Ostrovida ze strachu, aby další šíp nebyl adresován přímo jim. Darien začala svým, hlusným, svým hlučným hlasem křičet, že rozazněla celý les. Ostrovit se pustil do souboje muž proti muži. Musel si poradit s meči, noži a sekerami. Obratně uhýbal úderům, které působily potíže především nepříteli. Navzájem se budali a sekali, zatímco jim ostrovit uhýbal. Po chvíli se dostal dost blízko žen a dětí, aby měl jistotu, že nikdo nevezme rukojmí a bude jej držet v šachu. Od jednoho z nepřátel si vypůjčil meč, aby mohl odvracet stále přesnější a koordinovanější útoky. Zhoř v pekle! Sařval nepříčetný tygr, když se dvěma údery meče proklestil cestu k Ostrovidovi. Mortidi se chtěli dát na útěk, bylo však pozdě. Rozuřený bík je chytal a pěstmi mlámal kosti v celém těle. Dokonce i když klidný lišák pečlivě hledal každou doposud nalámanou kost, z jich nepřátel, aby je počastoval dobovou holí. Za pár chvil bylo povšem. všem. Příteli, to jsem já ty kresy v pořádku. Ostrovil od, ostrovit odhodil meč na zem. Popadl dech a objal jej. Přátelé moji, vrátili jste se v nejvyšší čas, díky vám. Bík a lišák se k ním přidali a objali je oba. Potom už nám jenom musíš říct, řekl Lišák. Kdo střílel z luku a pobil tolik nepřátel a jak si zvládl šermovat poslepu? Z luku střílel on, ten slepý, řekla Darien, když jim přišla děkovat za záchranu životu. To přece není možné, ze všech úctou k Ostrovidovi nikdo nemůže střílet slepý, nevěřil Lišák. Skutečně to byl on, řekla nesmlouvavě. Je to pravda? zeptala se Tigr. Přátelé, je toho víc, co vám musím říct pojďme odtud a řekneme si to v ústraní, navrhl Ostrovit. Pojďme, cesta je volná, souhlasil Tigr. Ostrovit se obrátil, vzal do náruče Eiri a odnesl ji ke svému koni. Údiv jeho přátel ještě vzrostl. Měl zavázané oči a přitom dělal vše, jako by viděl stejně dobře jako dřív. Vidím, jak se na mě díváte, řekl, i když k ním stala zády. Jsem si jistý, že odpovědi na všechny naše otázky máme na svém krku. Byla ještě noc, když zastavili o několik mil dál od místa, kde nechali ostrovidem pobyté mortidy. Vzal do náruče Eirí a odnesl ji na měkou deku. V tu chvíli se probudila. Jsem v nebi? zeptala se. Žiješ asi v pořádku, odpočívej, řekl jí ostrovit. Eiri téměř okamžitě upadla opět do světa snů. Takže, zeptal se zvědavý bík. Ostrovid jim vylíčil celou situaci jak její kámen začal pálit, jak měl pocit, že do ní vpadl a jak svou hrou na opilce zmátl nepřítele, nepřátelé, které následně odřízl od pokusu zabít všechny nevinné ženy a děti. Co tím chceš říct? Zeptal se zamyšlený lišák. Odpovědí jsou krystaly, řekl tajemně ostrovit. Jejich moc a síla na nás musí mít vliv. Lišák se setkal ve snu s Arbudonem. Já vidím, i když mám oči popálené uhlíky a zakryté látkou. Nejsou to přece obyčejné věci, tohle je výjimečné. A k čemu nám to teď je? Zeptala se Tigr. Země, svět kolem nás, s námi komunikuje. Snaží se nám říct něco důležitého. V hodině nejtěžší, kdy jsme byli všichni v nejistotě, vystaveni nelítostné smrti, mi krystal propůjčil zrak. Chceš tím říct? Skočil mu do řeče lišák s výrazem překvapení. Ach ano! Co je? Zeptal se hobík v obavě. Krystaly může ovládnout pouze člověk královské krve, Ha, znamená to, že Ostravit musí být prastarý původ v královské rodině? Vážně? zeptal se v úžasu tygr. Mm, nevím o ničem takovém, namítl Luko Střelec. Krystaly už jsou hodně staré, skutečně můžeš být potomkem dávných králů. Představte si, co by se muselo stát, kdyby měl všechny krystaly na hrodi. Dokázal by odvrátit zlo a nebezpečí Mortidů. Tím si nejsem vůbec jistý, namítl Ostravit. Zkusíme to, zeptal se Bík a sahal pro svůj krystal. Měli bychom, souhlasil lišák. Jen když bude Ostrovit sám chtít, řekl tygr. Můžeme, souhlasil. Trojice přátel sněla krystaly ze svého krku a podali je Ostrovidovi. Ten si je uvázal kolem krku. Děje se něco? zeptal se Lišák. Slyšíte to? zeptal se ostatních. Ale co? nechápal tygr. Ostrovit založil šíp do luku a vystřelil mezi stromy. Bezeslav se skryl za kámen buku, po, kámen u kámen buku po své levici. Ostatní ji pozorovali a nerozuměli jeho počínání. Po chvíli vstal a kdyby neměl šátek, viděli by, že se rozhlíží, jako by stál na vysokém kopci a měl před sebou krajinu celého světa. Sáhl si na krk a sněl tři krystaly, které mu nenáležely. Sesunul se ke stromu a těžce oddechoval. Co se stalo? ptal se lišák. Já nemohu najít slov, odpověděl Ostrovit. Jen co jsem si krystal dal na krk, zaslechl jsem křik. Nad námi proletěla obrovská stvůra a k měla křídla a chrla oheň. Začal hořet celý les okolo mě mrknutím oka, jako byl v oblacích a jako bych byl v oblacích a letal jsem nad krajinou. Démoni a stvůry starého světa křižovali svět a ničili bezbrané lidi. Počas pocítil jsem ohromný vztek a nespravedlnost. Všechny ty stvůry podlehly mému hněvu a zachvátil je plamen, kterému nemohli nějak odolat. Ničil jsem je mávnutím ruky. Nevím, zda jsem královské krve a proč jsem viděl takové věci. Takovou moc, obrovskou moc jsem ještě nikdy nezažil ani ve vyprávění. Mohl jsem cokoliv a nebyl nikdo, kdo by mi mohl odporovat. Už je dobře, příteli. Chytil jej za ramena tygr. Nikdo na světě by neměl mít takovou moc. Svádí dobrou duši měnit svou osud civilizací, podrobit je své vůli a udržovat spravedlnost po svém a to všichni tady víme, že je cesta přímo do pekel. Mohl bys tu moc použít, abys odvrátil mortidy? Potom ji můžeš zase odložit, nabídl možnost lišák. Ostrovit kývl na nesouhlas. Nemohl řekl tygr, který pochopil přítele. Protože jakmile něco jednou takového uděláš, už není cesty zpět. A věřím, že nikdo z nás si nepřeje, aby z Ostrovida byl démon, jehož silou drží svět pohromadě díky spravedlnosti, kterou nastolí. Takže co budeme dělat, aby to dobře dopadlo? Zeptal se tiše Bík. Musíme najít jiný způsob, řekl Dešák, aby jej umírnil. Nemůžeme po chtít, aby svou svobodnou vůli změnil, zam, vyměnil za moc, jež ho ovládne a nakonec zničí. Navíc, dodal Ostrovit, jen jsem to viděl, jako by se to už stalo před dávnými časy. Nemohl jsem to ovládat, jako bych byl na chvíli očima onoho démona a viděl, co viděl on. Nemohl jsem žádnou sílu a moc ovládnout. Obávám se, že ani kdyby chtěl, nedokážu žádnou z těch sil nasměrovat na nepřítele. Jak si ti můžeš být tak jistý? Ptal se Bík. Protože mi krystal dal zrak a ten jsem okamžitě využil pro dobro nevinných. Hned jsem jej mohl uchopit. Věděl jsem, že je to dar a přirozeně jsem ho využil. Se všemi krystaly jsem byl pouze pozorovatel, jenom jsem viděl a cítil pocity onho démona. Takže nejspíš nejsem královské krve. Nebo ti musíme krystaly dát postupně, přemýšlel lišák. To si nemyslím. Pojďme si odpočinout a přemýšlet, navrhl tygr. Brzy ráno musíme pokračovat za svým cílem. A hlavně musíme vymyslet, jak přinést zprávy všem lidem rychleji a vyřešit, a aby přišli k městu a přitom se vyhýbali hlídka mortidů. Noc přišla jako mrknutím oka. Stín se vkradl mezi stromy, až zabránil očím vidět. Lišák sledoval oheň a přemýšlel. Udivovalo jej, že svět je tak složitý. Stačil by mu prostý a jednoduchý řád, pár pravidel, která by jej udělala dobrým místem pro život bez rozdílu náboženství nebo společenského postavení. Sahl pro pod rouchem a vzpomínal na krále Arbudona, který byl vždy nejlepší, jak jen to šlo a snažil se být spravedlivý a ctít zákon, seč síly stačili. Za tvrdou a dobrou práci se zasloužil nespravedlivou smrt rukou vlastního syna. Lišák zapochyboval o lidské vůli a vytrvalosti. Svět okolo něj se záhadného důvodu propadl do tmy. Jediným světlem se stala světelkující silueta. Brzy dostala tvar, tvář a hlas. Lišáku, opět si se mnou přišel pohovořit? Zeptal se její Arbudon. Dějí se hrozné věci, postižoval se Lišák. Dobu zažíváte skutečně těžkou, Nesmíš však propadnout zoufalství, vždy existuje nějaké řešení. Tak mi poraďte, jaké, nadhodil Leda měch. Někdy chceš příliš mnoho hned, než aby zvyčkal. Utrpení druhých a bolest, kterou zaplatí, aby jiní mohli žít a budou a budovat lepší svět, je někdy malou daní za život, který máme ve svých rukou. Všichni trpíme pro druhé. Děláme, co je v našich silách, abychom budoucí generaci předali něco dobrého. My jsme králové, jsme ztracení strážci krystalů před chamtivostí. Nejsme královské krve. Nejsme ničím výjimeční. Jsme lidé jako všichni ostatní. Na první pohled možná ano, souhlasil Arbudon. Říkám ti však, že výjimečnost, kterou máte s přáteli jako celek, jako nedosažitelná a nepostihnutelná šteřice, jsou na úrovni královské moci. Sloušíte druhým. Obětovali jste vše ze svého života, abyste byli druhým na blízku a chránili je a mám pocit, že selháváme, dodal lišák. Nikoli v lišáku. Děláte to nejlepší, co můžete. To přece nemůže být nikdy selháním. Pak je to tedy nedostatečné, dodal lišák. Kdo si, aby zhodnotil své skutky dřív, než jsou dokonány? Jsi Bůh? Ne. Nevidíš do všech koutů, do všech dálek, kam až tvé činy sahají. Proto dej čas vynášení soudu. Ještě je brzy. Teď jdi. Brzy tě budou přátelé potřebovat. Ličáku, třásl s ním bík, prober se, musíš nám pomoct. Co se stalo? Vyskočil z, hory z holí v rukou na nohy. Jdeme, hned, rozběhl se ke kraji lesa bík. Hoří, řekl Ostrovic smutně. Stále vidím, jak je to možné, ale stále nevím, jak je to možné, ale vidím, jako bych stál u toho. Co se děje? Co se tam děje? Ptal se Lišák. Mortidi, je jich tam nejméně stovka, doplnil Ostrovit. Musíme je pobít, tohle se nesmí v naší zemi dovolit, zařval rozuřený tygr. Rozsekáme na cáry, jednoho po druhém. Ostrovit mu zastoupil cestu. Zemřeš tam, nic tím nedokážeš. Jejich život je snad méně než můj. Ti lidé tam budou povražděni do jednoho. Nemohou se bránit, řval tygr a přitom mu tekly slzy po tváři. Já vím, příteli, souhlasil Lukostřelec. Tak je pojďme zachránit. Nemůžeme, musíme, ty o tom nerozhoduješ, kdo bude žít a kdo ne. Nejsi bůh, křikl na Ostrovida a odstrčil ho stranou. Zapomněl si, že vyvraždili i můj lid? Zapomněl si, že mi zavraždili sestru? Tigre se otočil naspět? Kdybys měl možnost, bojoval bys za ně? Chránil bys je? křičel Tiger. Jistě, že ano, zařval na něj Ostrovit. Hned potom, co bych odevzdal krystal, věděl bych, že moje smrt neohrozí všechny ostatní. To bys nedokázal. Nedokázal by se zdívat, jak vraždit tvou sestru a nezasáhl bys. A nakonec bych byl ze všeho na světě vděčný, že si mě tam nenechal odejít a zemřít, dodal ostravit. Tiger si v tu chvíli zakryl tvář a setřel slzy. Vrátil se k Ostrovidovi a ze všech sil jej oběhl. Slíbili jsme si věrnost na život a na smrt, šeptal mu. Odpusti, že jsem pochyboval. Chvíli bylo ticho. Už je po všem. se zpět, řekl Lišák. Ráno se tam půjdeme podívat. Tiger dřepěl před spáleništěm, Nemohl se dívat na pohozená těla nevinných lidí, jak byli v noci bez milosti povražděni. Byl to vzkaz. Byla to zpráva, že mortidi myslí svůj útok vážně a budou dál deptat a ničit obyvatele celé země, dokud se nevzdají a nevydají jim krystaly. Co je tohle za svět? Přemýšlel Tiger. Není snad už žádná spravedlnost? Není už nic, co by dokázalo zastavit pustošení, chorých myslí toužících pomoci, bohatství a kontrola? všem, kdo se takhle chovají, kdo jsou v tomto tažení zla a touhy, připravím zprávu, že tahle země není pro ně. Tahle země je pro dobré lidi, kteří se rozhodli žít dobrý život. Už roky jsem pocitoval takový žal a stesk po lidech, které jsem neznal a přišli o život. Jako by to byli mi bratři a sestry. Jako bych je znal celý život a teď mi je vzali. Chytil do dlaně krystal, pevně jej sevřel kež by mě mohl celý lid vyslyšet. Kež vidí, co vidím já, kež se zvednou a jdou ke královskému městu ukázat, že i národ bez krále může být nezlomný a bude bojovat za svou svobodu a lásku ke svým milovaným. Před očima uviděl tisíce tváří, které neznal. Viděl všechny a ohlíželi se k němu, jako by slyšeli jeho hlas. Tygr jako omámený pokračoval ve své promluvě. Vězte, že nyní je vaší lásky a je potřeba víc než kdy dřív. Hleďte mýma očima, jaké zlo se vkradlo do naší země a co nám bere klid a svobodu. Pojďte do králova města, ukažte, že není nikoho mocnějšího než lidu, který miluje svou zemi, svobodu a spravedlnost. Přiďte, všichni přiďte. Tváře mu naslouchali. Vytratili se, až jej oslovil ostrovit. Právě se mi stalo něco zvláštního, řekl Tigr. Ale co, příteli? Zaujal se, ne, zeptal se zaujatý ostrovit. Tigers volal ještě Bíka a Dišáka, aby jim povyprávěl, co se právě přihodilo. Potom je jasné jedno, řekl Ostrovit. Krystaly mohou skrze nás využít svou moc. Jestli máme naše zemi zachránit, je na nás, abychom je vzali do svých rukou a využili moc, která skrze nás proudí. Abychom splnili svůj úkol. Co se stalo? Ptala se Eiri Ostrovida. Nic dobrého, odpovědělí. Pobyli bezbrané nevinné lidi, řekl těžce Tigr. Ale proč? zeptala se jako bez duše. Protože z nás chtějí deptat a donutit krále, aby se vzdal, odpověděl jí tygr. A oni nevědí, že král je mrtev, takže musíme dal hrát stejnou hru. Tygr chytil křičovitě ostrovit za rameno přítele, když se mu podlomily nohy. Co je, chytil ho do náruče. Něco vidím, zamumlal ostrovit. Povídej, vybídl ho tygr a posadil ho ke stromu. Vidím očima orla, krajinu lesů a luk, podobné té, kde jsme nyní. Je tam boj, mortidi bojují s prostými lidmi, soukal za sebe Ostrovit. Jako, děku co, je to sen, nebo, nebo, co to je? Ostrovit se zhluboka nadechl. Srdce mu pumpovalo jako šílené. Rukama se snažil něco zapřít a chytit se. Severozápad řekla. hned, musíme jet, hned. Lišáku, bíku, zovolal tygr, hned vyrážíme. Co se děje? Ptal jsem nich. Všechno se dozvíte cestou, zavolal už mnohem klidnější ostrovit, skákající do sedla koně. Kam jedem, zadoměl Bík. Zachránit naše lidi. Za hodinu směrem na sever se střetnou z Mortidy, kteří včera vypálili tuto vesnici, odpověděl Ostrovit. Tiger okamžitě naskočil na koně a vyrazil ku předu za spravedlností. Měl přesně ten výraz muže, který nedostane klid duše, dokud nenastolí spravedlnost. Eiri, zavolal Ostrovid na dívku. Jděte směrem za námi na severozápad a ukryjte se v lese. Nedete tam skály. Jedna z nich vypadá jako velká vlna na rozbouřené vodě. Je v ní jeskyně, kde budete v bezpečí. Žoldáci po cestě uloví zvěř na jídlo. Vrať se, řekla Eiri teskně a vzala Ostrovida za ruku. Políbili na dlani a pevně se vřel. Vrátíme se. Cesta je vedla přes plán kolem lesa, kde mezi stromy vykukovaly skály. Ostrovit přesně věděl, kudy mají jet a co je po cestě čeká. Všechno viděl během několika vteřin rychlého průletu s rakem orla. Letěl krajinou rychlostí blesku. Během pár vteřin viděl vše důležité. Jak můžeš vědět, že tam, kam jedeme, bude boj? Ptal se lišák. To řekni ty mě příteli, Zeptal se její ostrovit. Stalo se to. Viděl jsem to. Jako bych u toho byl. Co když přijedeme pozdě? Ptal se tygr. Měl jsem pocit, jako by obraz, který jsem viděl, ještě nebyl skutečný, něco jako předzvěst toho, co se má stát. Neumím to lépe popsat. Za jak dlouho tam budem? Ptal se Bík. Míli odtud nás čeká řeka. přejdeme ji po Mělčině. Mineme na jižním okraji hluboký les, pojdeme přes planinu a za skalním záhybem bude úzká cesta, kde mají být lidé přepadeni. Přesně podle slov Ostrovida pokračovali kupředu. Minuli řeku, která se divoce řítila krajinou. V místech, kam je Ostravit dovedl, byla však mělčina a vodu překročili snadno. Hranice lesa je nesměr... nasměrovala k planině, odkud viděli skalnaté pahorky, třice trčet do výšin. O to více údivu vyvolalo, když je Ostravit skrze hustý les dovedl k úzké stezce ve skále, kterou by jinak neměli šanci najít. Projeli skrze skálu a ukázal se jim pohled na úzkou cestu deset sáhů pod skalou. Tady necháme koně, řekl Ostravit, Tigr a bík půjdou napřed. Vyšplhejte se na skálu, až vám dám znamení, skočte mezi mortidy a zhazujte je ze skály. Lišáku, zůstaň se mnou, budu tě potřebovat, abys mě chránil při střelbě. Jaké máme znamení? zeptal se Tigr. Zavoláme na lidi v údolí, aby se bránili. Jde s nimi aspoň 50 ozbrojených mužů s výcvikem. Budou vědět, co mají dělat, řekl Ostrovit. Dva siláci se odplížili nahoru po skále na Římsu, odkud viděli připravené mortidy s meči a kušemi. Vypadali jako obyčejní muži, žádní elitní bojovníci. Skutečně. Pár chvil poté se za zatáčkou v údolí ukázali první lidé putující k hlavnímu městu. Slova Ostrovida se potvrdila, když jako první byli vidět ozbrojení muži s meči a štíty. Za nimi byly povozy a další lidé vyzbrojeni cepy, kopími a dalšími obyčejnými zbraněmi. Mortidy překvapilo, když se zeskal ozval hlas volající: Braňte se! Vstupujete do pasti Mortidu! Navíc byl ještě přípořádně mimo jejich dosah. Zkušení muže okamžitě zaujali obrané postavení, takže střelba zkušeně neměla žádný smysl, protože štíty jejich šipky odrazí. Do toho jim za záda skočili dva rozuření muži, kteří je odráželi od sebe. Lesknu, leknutím a neohrabaností druhých padali ze skalní římsy, odkud sížděli na otevřené bitevní pole k připraveným bojovníkům. Střelci s kušemi se marně snažili trefovat bojovníky na planině se štíty v rukou. Navíc jeden po druhém padli, padali ze skal po zásahu šípu Ostrovida. Mortidi, kteří se snažili utéct, narazili na lišáka, který je bez lítosti srážel holí ze skal a způsoboval jim tak bolestivé rány. Tigr s bíkem, kteří smetli zbytek Mortidu z hrany skály, se skočili do bitvy v údolí, kam se za nimi přišel přidat i lišák. Ostrovit je na omylnou střelbou. Mortidi by bývali udělali dobře, kdyby se vzdali. Snažili se ze všech sil bojovat, aby si prosekali cestu ven. Na jedné straně se roztáhla se, se roztrhaná a nekoncentrovaná síla mortidů setkala s lidem odhodlaným vy, vyhnat je ze své země a bojovat za svou svobodu a na druhé s rozhořeným tygrem, zničujícím bíkem a přísným lišákem. Když se chystali opustit bojiště jinody, potkali šíp ostrovida. Brzy bylo povšem. Děkujeme vám, pánové, děkoval vedoucí skupiny Borgard. Bez vás bychom všichni padli. Komu vděčíme za záchranu? Lišák se podíval na své přátele. Za život vděčíte králi Arbudonovi a jeho věrným strážcům Bíkovi, Tigrovi, Ostrovidovi a Lišákovi, dodal za něj Lukostřelec. Borgard okamžitě poklekl a sklonil zrak. Ostatní jej bez slova následovali. Přijměte nejhlubší dík a naši věrnost, řekl po chvíli Borgard, když se postavil. Ostatní také vstali a přiběhli ke svým zachráncům. Plácali je po ramenu a oslavovali oslovovali jejich jména. Jak jste věděli, že máte putovat ke královskému městu? Zajímal se Tigr. To vám asi nedokážeme vysvětlit, pane. Najednou nás ze spaní vytrhl hlas, mluvil jako by byl vedle nás, jako by nás nám někdo promluvil do duše a žádal nás, abychom šli bojovat ke městu za naši svobodu. Viděli jsme to všichni a slyšeli stejná slova. Bylo jasné, že je to volání boží a musíme jít. Kdybych mohl, asi bych plakal, řekl roznižněný ostrovit do ucha Tigrovi. Já vím, příteli, řekl dojatý Tigr. Zachránili jsme je. Je to tvoje zásluha. Bez tebe bychom se nikdy nedojeli. A bez tebe bychom nikdy neměli šanci vyzvat lidi, aby vyrazili k městu. Lidi, poslouchejte! Zavolal Bík mocně a získal si pozornost. Abyste došli ke královskému městu, abyste mohli bojovat za svou svobodu, musíte vyhledat další skupiny a spojit se dohromady. Jedině, když půjdeme pohromadě po tisících, budeme neporazitelní. K městu jděte z východu a západu, k jihu, z jihu jsou mortidi. Spolehněte se, pane, uklonil se Borgard. Všem řekneme, že jsou s námi hrdinové z pověstí. Hrdinové z pověstí? Neudržel svou zvědavost lišák. Ano, pane, řekl Borgard. Jste více než je král pro svůj lid. Jste pro nás důvod, proč jdeme bojovat, proč nabízíme své životy. Budou-li s námi strážci krále, ti, o kterých slycháme pohádky a legendy, které sami vyprávíme dětem, abychom je ujistili, že vše dobře dovadne, víme, že naše odvaha přijde na úrodnou půdu. Jsme stejně lidé jako vy, řekl Lišák. <laughs> ne, pane, zasmál se Borgard. Vy jste legendy a není nic významnějšího v životě prostého člověka, než stát po boku legendy a bojovat za svobodu. Jste naše víra, jste naše síla a odhodlání zvítězit. Lišák se odvrátil, aby nebyly vidět jeho slzy dojetí. Bík si toho všiml a všem nařídil, aby hned pokračovali dál a spojovali se s dalšími skupinami, aby vyslali nejrychlejší běžce a jezdce do všech směrů a předali zprávu, že mají jít společně. Borgard hned rozdělil úkoly a mohli pokračovat. Jsi dobrý? Zeptal se Bík Lišáka, až nastal klid. Ano, špitl, dojalo mě to, že... Hm, že nás znají a že jsme pro ně vším, co? Dodal za něj Bík. Lišák kývl na souhlas. Cítím, že tohle ještě není všechno, řekl Bík. Ještě budeme obětovat víc, než jsme zatím dali. Co tím myslíš, nechápal lišák? Vím, že na myšlení moc nejsem, <laughs> zasmál se Bík. Prostě to cítím a tak nějak to asi bude. Mezitím Tiger prohlížel na pobyté mortidy ležící pod skalní římsou. Na konci údolí viděl poslední mizející postavy lidí, kteří vyjeli směrem k městu a spojovat se s druhými. Chytil do dlaně krystal pocítil úlevu, že pomstil bezbrané lidi a vytrestal všechny, kdo je pobili. Spojujte se, řekl polohlasně. Najděte další, kteří jdou ke královskému městu a spojujte se ve velké skupiny. Čím více vás bude, tím více budete v bezpečí a tím větší šanci máme, abychom zvítězili. Jak mluvil, opět viděl tisíce tváří, jak se k němu obracejí a poslouchají. Chvíli byl tiše a zvažoval, co dál říct. Jsou s vámi hrdinové z pověstí. Pík, Lišák, Ostrovit a Tygr na vás čekají. Tváře se znásobily na deseti tisíce, až je zalilo světlo. Tygr se podíval před sebe a opět byl v údolí. Vylíčil přátelům, jaké poslal všem poselství a vybídl je, aby se vrátili pro skupinu čekající ve skalách, spojili je s Borgardovou výpravou a sami se vydali vstříc městu připravit bitvu s Mortyry. Zachránili jste je? Vyskočila na nohy Eiri, kdy zahlédla, jak se vrací na koní. Dobře to dopadlo, Řekl Ostrovice ostatní. Se skočil z koně a zamířil přímo za ní. Cítil dluh, povinnost říct jí jako první, že teď budou muset odejít, aby naplnil svou přísahu králi, svou cestu a udělal vše, aby zachránili svou zemi. Ejry cítila v srdci, že se něco děje. Neviděla mu do očí zakrytých podlátkou, ale cítila, že on, že on něco důležitého přichází. Ostrovice s každým nádechem dostával do svých po ve svých pocitech do míst, kde mu nebylo úplně dobře jenom nesnadno začínal mluvit. Musíme jít, řekl nakonec. Když půjdete na sever a hodinu na západ, najdete velkou skupinu mířící ke královskému městu. Tlak Eiri už nedokázala vydržet. Naklonila se k Ostrovidovi a políbila ho. Těsně se k němu přitiskla a položila mu hlavu na hruď. Ony k sobě také pevně přitiskl. Uvidíme se ještě? Zeptala se tiše. To nevím, ale moc si to přeju. Dávej na sebe pozor, prosím. Ostrovit k sobě Eiri přitiskl ještě pevněji. Stejná slova mu před odchodem z domu říkala sestra Jasmína. Ve stejnou chvíli ucítili, jaký krystal na hrudi pálí a hromadí se v něm obrovská energie. Svým nově nabitým zrakem viděl, jak krystal vyzařuje jasně modrou barvu, sršící do všech stran. Ostrovide, špitl mu do ucha přicházející tigra. Musíme vyrazit. Eiri její ještě jednou políbila a odběhla do lesa, aby se nedívala, jak odjíždí. Nesnášla loučení, měla strach, že Ostrovida už nikdy neuvidí a on na ně zapomene. On věděl, že ji nevždy uchová v srdci jako ženu, kterou by hned požádal o ruku a měl by s ní rodinu. Možná v budoucnosti, možná v jiném životě. Teď je čas jít a dělat, k čemu se přísahou zavázal. Čtveřice mužů naskočila na koně a zamířili přímo sever, na sever čelem k nevyhnutelné bitvě o svou svobodu. Tahle kniha je pro mě extrémně emotivní protože mluví o tématu svobody, což je moje, řekl bych, jedno z největších životních témat. A je to téma, které mm, propisují do všech svých knih, ať, už je to takhle fantasy, něco dobře družného, nebo něco, něco dramatického. Svoboda je klíč, svoboda je klíč ke všemu. Když je člověk svobodný a může se rozhodovat svobodně, tak dělá podle mě z principu správné věci. Když jsme pod tlakem, když, jsme, když máme pocit, že jsme do něčeho tlačení nebo nucení, tak se začneme bránit, začneme bojovat, začneme dělat všechno pro to, abychom z té situace nějak vyvázli a potom třeba někdy můžeme dělat nesprávné nebo nedobré nebo nebezpečné nebo třeba až zlé věci. Aha. proto svoboda. Proto svoboda a vy v tom příběhu často slyšíte reakce jak našich hrdinů, tak těch lidí okolo nich, jako třeba teďka říkal ten Borgard, že je pro ně, jsou pro ně víc než král, jsou pro ně symbol svobody, jsou pro ně symbol toho, že má smysl za, za něco bojovat, že když jsou tam oni, tak ví, že to dobře dopadne, takže to, že nic lepšího není, že, že nemůže být nic mocnějšího ani silnějšího, než oni po jejich boku. Jaký příběh nebo jakou legendu, co máte vy ve svém životě, co vás udržuje ve víře, v důvěře, že věci dobře dopadnou? Někdo má Boha, Někdo má peníze, někdo má nejbližší, někdo má životní lásku. Co máte vy? Večer seděli u ohně. Po debatách o tom, co přesně mají dělat a co je čeká, se rozhodli spát. Bík se ujal stráže. Ostatní spali, aby nabrali síly na další cestu. Statný muž neměl na odpočinek ani pomýšlení. Co jej trápilo o mnoho více, byl fakt, že se zatím nestalo nic mezi jím a jeho krystalem. Nesl jej na krku stejnou dobu jako ostatní. Nejsem snad vhodný, abych s tím něco udělal. U krále Arbudona jsem byl skoro stejně dlouho jako tygr. Všechno dělám, jak nejlíp to jde. Tak co to má znamenat? Přemýšlel při pohledu na krystal ve své dlani. Je to snad proto, že jsem nezachránil lidi z naší vsi? Že jsem... Nenašel vrahy své rodiny? Když jsem je přestal... Po... Když jsem je... Když jsem je potrestat? Vzpomněl na den, kdy se vrátil jako malý chlapec domů a jeho hrodný dům byl vzhůru nohama. Všechno bylo zničené, otec ležel na zemi s dýkou v zádech a matka byla pryč. Vybavil si přísahu, když pohřbil otce, že všechny ty lotry najde a přivede před soud, aby draze platili za zlo, které mu způsobili. Vydal se do za Arbudonem. Stráž odhodil od dveří jako mávnutím ruky. Vetrhl do jednání krále se svým radním a dožadoval se velmi nahlas svého práva na spravedlnost a potrestání těch zločinců. Arbudon se mu tehdy omluvil za utrpení, které musel prožít. Vzpomněl si, jak s ním jeho upřímný soucit pohnul. Tiger, který tehdy viděl poprvé, který tehdy viděl poprvé, ho chtěl odvést ze sálu, ale Arbudon mu učinil nabídku. Slíbil, že když se přidá do jeho služeb a bude mu sloužit jako věrný osobní strážce, má možnost po dopadení zločinců a jejich usvědčení požadovat jakýkoliv trest. Tehdy bík poklekl a přisáhl věrnost celým svým životem králi. Obětoval jsem stejně všechno jako druzí. Nic mi nezůstalo jen já sám. A bože, ty víš, jak je těžký pro mě být sám. Jak bylo těžký pro mě být bez těch tří, bez krále Arbudona a bez mý rodiny. Bez lásky, bez něhy a citu matky, kterou jsem nikdy nedokázal najít. Přísahám, že se svou přísahou že svou přísahou nikde na konci světa, protože to bylo správný. Žem v drsné době, hnusný a těžký. Sama bole, smrt a samota. Nikdo z nás nemá nic, co by si zasloužil ani z malý, maličký části. Jak se nám tohle všechno vrátí, ha? Vlastně, když tak o tom přemýšlím, nic od toho nečekám. Stačí mi vědět, že jsem byl nejlepší, jaký jsem mohl být a zachránil jsem život těm, kdo to sami nesvedou. Nic lepšího mě asi nečeká. Nebo jo, bože, řekni. Nebýt praskání ohně bylo by absolutní ticho a klid. Bík se uchechtl sám pro sebe nad svými pochybami a přidal do ohně další klacek. Možná žádný krystal nepotřebuju, abych naši zem ochránil. Nejsem ani slepej, ani duchovní, ani takový jako tygr, Třeba už jsem od narození prostě nejlepší, jaký můžu být. Po téhle myšlence se zase zasmál nad svou domýšlivostí. Musel se ale krotit, aby neprobudil odpočívající přátelé. Čas se chýlí, probudil ze zamyšlení lišáka hlas krále Arbudona. Víc, než by se mi líbilo, souhlasil. Musíš vědět, že člověk, který byl schopen ovládnout všechny krystaly, musel být opravdu silný. Přestal být sám sebou, musí, myslím tím, že se ukázal jako skutečný charakter. Chcete říct, že ten, kdo byl královské krve a měl krystaly v rukou, se stal svou podstatou? Doplnil jej klidně Arbudon. Absolutní podstatou. Před krystaly nemůžeš uhrát nic. Vidí tvůj rizí záměr. Neměli jste to, jak zjistit, měl to být výchovná lekce. Můj syn dostal do ruky krystaly, aby ukázal, zda bude hoden být králem. Měl jsem za to, že byl vychován správně, měl pevné zásady a morální hodnoty. Neměl, dodal Ryšák, když mu vše došlo. Dostal krystaly na krk, pokračoval Arbudon. Bylo v jeho tváři vidět, jak svádí souboj sám ze sebou. Krystaly se prodíral jeho duší k jádru, jeho záměru. Padl na kolena. Chtěl jsem ho zvednout v obavě, zda je v pořádku. Když se mu pomáhal na nohy, vytáhl dýku a... Tušil jsem to, proto jsem splodil potomka se služkou a připravil pro něj klidný život na severu. A proč mi to říkáte až teď? Protože jsem nechtěl nikoho vystavovat takovému nebezpečí a doufal jsem, že to celé dopadne jinak. Že zvítězí dobro, to správné a v co věříme. Ale ono to tak není. Když jsem sotva popadal dech a věděl, že umírám, strhl jsem kvistovi krystaly z krku a hodil je ke dveřím. Můj sluha je vzal a odnesl do komnat, odkud jsem věděl, že je odnese pryč od něj. Než se stihl vzpamatovat, byli jste pryč mimo jeho dosah. Ostrovit díky krystalu vidí, co jiní vidět nemohou. Já se setkávám s vámi a Tiger dokáže poslat myšlenku všem lidem. Ubíka zatím nevíme, co dokáže, tam se krystal neprojevil. Lišáku, jediná cesta, jak můžete tohle hrozné nebezpečí odvrátit, je, že zůstanete společně. Nerad ti to říkám právě já a právě teď. Jestli chcete nebezpečí odvrátit, budete si muset vybrat. Ale co vybrat? Zda budete riskovat využití moci krystalů, což vás bude nejspíš stát život. Nebo zda krystaly odložíte a pokusíte se zvítězit v otevřené válce. Poradím se s přáteli, řekl Lišák, když se odvrátil zády k Arbunonovi. V tu chvíli se probudil. Zůstal sedět a sledoval plápolající oheň, světelkující malý okruh tábořiště, kde odpočívali. Úsvit bude za hodinu, ještě můžeš spát, Vyzvali jej Ostrovit, který v tu chvíli držel stráž. Mluvil jsem s Arbudonem. Co říkal? Zeptal se se zájmem Lukostřelec. Že krystaly odhalují skutečnou podstatu člověka. Jeho smrt nebyla vražda ze svobodného rozhodnutí. Zemřel rukou Kvista, jehož charakter chtělo vyzkoušet tím, že mu krystaly dal na krk. Aha, jak to funguje? Když si královské krve a máš na krku všechny krystaly, začal lišák, čímž probudil i tygr a bíka, ukáže se skutečný charakter tvé osobnosti. Nemůžeš se před tím skrýt, vidí přímo do tebe. Tvůj pravý záměr se projeví, aniž bys to mohl ovládnout. Takže si nemůžeš vybrat, zda budeš konat dobro nebo zlo, řekl Tygr. Krystaly ukáží, kdo skutečně jsi, a promluví skrze tebe tvými činy. Ano, souhlasil Lišák. Podle slov Arbudona to tak je. Takže zeptal se Bík, co s tím budem dělat? Zatím nevím, přiznal Lišák. Aspoň víme zase o něco víc, řekl ostrovit v zamyšlení. Připravíme se na cestu a s prvním paprsky pojedeme dál, rozhodl Tiger, když se jal chystat koně a zamést stopy. Čtveřice mužů hnala své koně krajinu na sever ke královskému městu. Čekala je objížďka směrem na západ, aby se vyhnuli vojskům mortidů. Ostrovit po cestě vymyslel plán, jak nechat ženy a děti v bezpečí a zároveň, aby jim pomohli v bitvě, Tajným průchodem se vrátí do, pala, do paláce, rozpálí olej ve velkých kotlích a kdyby došlo na nejhorší, budou jej vylévat na morty, dobývající hradby. Všechny přístupové cesty zvenku, kromě tajné chodby, budou muset zavalit kamením, aby měli na přežití co nejvíce šancí, kdyby se bitva nevydařila ve prospěch jejich plánu. Tohle je tedy podzim, povzdechl se lišák. Schledali jsme se po tolika letech, abychom čelili poslední výzvě, poslednímu úkolu. K tomu se dozvíme, že Kvist zabil Arbudona, když měl na krku krystaly a nemohl se ovládat. To mě vede k otázce, kdo nebo co určuje, jak si skutečně jsme. Můžeme to rozhodnout, změnit nebo ovládat? Rozhodl se být Kvist zlý nebo se narodil tak dobrému člověku, jako byl Arbudon už s pokřivenou osobností? Já ti nevím, pustil se do odpovědi Bík. Mám z toho celého dění okolo krystalu ještě jiný pocit. Kdybych tak jenom dokázal říct, jaký? Že mají krystaly svou vůli a rozhodují se sami? doplnil otázkou Tiger. Jo, to strefil přesně. Jako by sami kameny říkali, co se má stát. Promluvej k nám svým podivným jazykem, svou řečí, dodal Tiger. V tom případě je potřeba zjistit, jakou řečí mluví a co nám chtějí říct. Mám neodbytný pocit, že v tom je celá odpověď, kterou po celé věky nikdo nechápal, přemýšlel nahlas Lišák. Lidé krystaly brali jako nástroj moci, jako způsob vítězství nad svými nepřáteli. Tohle ale nebyl původní záměr těch, kdo jej vytvořili. Původní záměr byl dát lidem svobodu, chránit je před démony starého světa, doplnil Ostrovit. A lidi toho zneužili pro svůj další boje a hru o moc, pronesl Vík. Nastalo ticho a zamýšlení, ze kterého je vyvedl Ostrovit, když navrhl, aby už nyní odklonili svou cestu na sever, zamířili na západ a tím se bezpečně vyhnuli armádě Mortidu. O pár mil později Ostrovit upozornil, že mezi stromy vidí pohyb, ale nejsou to nepřátelé. Když se přiblížili ještě kousek, Tigr se skočil z koně a rozběhl se mezi stromy, volala jméno své milované. Lilo, volal na ní. Žena se za ním otočila, rozběhla se a skočila mu do náruče. Pevně a laskavě se objímali. Ostravit si vzpomněl na Eri a zavolalo ho u srdce. Pojďte sem, volala na ostatní, něco musíte vidět. Se skočili z koní a následovali je. Pod horizontem zaslechli hluk. Nahlédli z malé skalní římsy, odkud viděli nejméně dva tisíce lidí, Lišák mezi nimi zahledl Borgarda, ke kterému se schromažďovali další muži vedoucí své skupiny ke královskému městu. A to není všechno, říkala natřená Lila. Další skupiny se připojují každou chvíli. Navíc máme zprávy od poslu, že ze severu jde další, ještě větší skupina. S východem nemáme žádné spojení, takže nevíme, jak na tom jsou. Věřím, že další přijdou. Dobré zprávy. Usmál se Tigr a políbil je. Bík se díval na tváře lidí, jak lopotně chystají zbraně. Hlásí se do služby, pečují o své blízké. Lišák se postavil vedle něj. Pro tohle jsme vždycky bojovali, že? Aby naše lidi nikdy nemuseli být v ohrožení života. Aby byla svoboda a věci měli svůj správný řád. Teď se na ně díváme a říkáme si, jestli jich bude dost, aby tuhle zemi ochránili. Ano, máš pravdu, příteli, je to těžké se dívat na to, jak ty, které máme chránit, povoláváme do bitvy, řekl Lišák. Přál bych si, aby nikdo z nich nemusel bytovat život. Aby nikdo z nich nepadl v bitvě a mohli si dál žít svoje dobrý životy. Teď jsou to oni, kdo je armádou, kdo bude pochodovat proti cvičeným bojovníkům. Nejsou skoro žádní žoldáci. Královská armáda je pobytá a není nic než lid, kdo bude stát a bojovat. Je to těžká doba, ve které přicházíme, dodal po chvíli lišák. Jo, souhlasil bík. Ostrovit mezi tím přinesl věci z koní, napojil je a dal jim oves. Potom požádal jednoho z žoldáků, aby přivedl Borgarda a Lilu, že s nimi potřebuje probrat plány. Teď je důležité udělat správné kroky, začal. Lilo, vezmeš si na starosti ženy a děti. Půjdete společně na sever za město k tajnému tunelu, kterým jsme vyšli ven. Jakmile se dostanete do paláce, najdete tam žoldáky, kteří měli předstírat, že je palác stále chráněn. Pomohou vám s těžkými pracemi. Budete vařit olej na obranu. Zatarasíte všechny vchody do paláce směrem od bitevního pole tak, aby nešli nějak otevřít. Musíte zůstat v bezpečí za každou cenu. A teď to důležité. Oblékněte se do mužských šatů. Kdyby nepřítel viděl, že se po hradě najednou pohybuje tolik žen, pojel by podezření, že je taháme za nos. Z dálky ženy a muže nerozeznají, takže hru můžeme hrát dál. Zvládnete to? Jistě, spolehni se, řekla odhodlaně Lila a chytila Tigra za ruku. Borgarde, vyzval jej Tigr. Vy budete mít úkol spojit se, se skupinou na severu dvě míle od královského města. Klíčové je nenechat spatřit se špehy. Je důležité všechny zvědy Mortidů umlčet, bez výjimky. Jakmile se spojíte se severem, vyšlete posly k východu ze severní hranici města. Klíčové je, aby se ženy a děti přidali k Lille a dostali se do bezpečí paláce tajným vchodem. Jejich úkolem bude vrazit klín do hrnoucích se mortidů a dá tak šanci skupině západu a severu ubránit místo, město před hradbami, místo před hradbami a připravit se na další nápor. Přivpravte pro mě tisíc mužů z luky a šípy, vzal si opět slovo ostrovit. Budu je potřebovat ukryté v lese, přijdu si pro ně včas. Rozkazy přijaty, pánové, Uklonil se Borgard, když si poznámky dopisoval na pergamen. Co budete dělat by? zeptala se Lila. Lidé vás chtějí vidět, potřebují vás u sebe. Všechno má svůj záměr. Přerušil jakékoliv další otázky Bík a mrkl na lišáka. Včas přijde všechno, co přijít má. Odpočíme si, rozhodl Ligr. Za úsvitu vyrážíme. Usadili se k ohni a pustili se do nabídnutého jídla přeci jenom sil potřebovali hodně a následující dny je odpočinek nejspíše potká v krátkých přestávkách a v noci. Víš, že všichni ty lidé mluví o tom, že viděli tvou tvář, jak jim říká, aby šli ke královskému městu? Zeptala se Lila. Je to nějaké zvláštní kouzlo, řekl Tigr. Nerozumím, jak je to možné. Taky jsem tě viděla. Tigr se usmál a objali. Mám obavu, že stojíme před úkolem, který nemůžeme zvládnout, špitlej do ucha. Odkrývají se před námi Postupně záměry Arbudona, Kvista a Krystalů, ale bude to stačit? Co když vedeme všechny k záhubě z nějaké zlovule staré moci, kterou nemůžeme ovládnout? Potom padneme všichni a už nám to na tom nebude záležet, řekla Lele vážně. Potkáme se v nebi bez válek a strávíme spoluvěčnost. Nevím, jestli za své činy půjdu do nebe, hlesl tygr. Tak potom udělám všechno proto, abych tě tam dostala. A když ne, půjdu s tebou klidně do pekla. Co může být horšího než časy, které jsme spolu přečkali a čas, který jsme museli být bez sebe? Tigr ji objel ještě pevněji. Mám pocit, že se na konci budeme sami. Mám pocit, že na konci budeme sami s mými přáteli, řekl jí. Lila na to neřekla už nic. Objela jej tiše a pevně svého statného Tigra a dlouze vydechla. Tak, tady dneska budeme končit. Naše pátá epizoda je, naše čtvrtá epizoda je hotová a čeká nás už pouze pátá epizoda, kdy budeme končit. Sami vidíte, že přípravy, záchrany celé země, královského města a všeho, na čem záleží, už se blíží do finále a už nás čeká velký konec grand finále, vyústění, vygradování úplně všeho, co nás čeká. Připravte se na to, že to bude velmi emotivní, bude to strašně silné a bude to hodně o obětech, bude to hodně o loučení, bude to hodně o všech emocích, které jsou spjaté s tím, když jde člověk nasadit úplně všechno, co má pro dobro druhých. Tak jo, mějte se zatím skvěle, ale do komentářů, ještě než se budete mít skvěle, což si mějte furt, mi napište, jak se vám líbila tahle epizoda, jaká třeba myšlenka vám utkvěla v hlavě, co ve vás zaznělo, co ve vás rozeznělo tu strunu, nebo do, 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 dokonce možná rozeznělo celý velký zvon, jsem na to moc vědavý, napište mi do komentářů, jaké pocity jste měli z téhle epizody, co se vám honilo hlavou, co ve vás nejvíc a nejsilněji zaznělo. Dejte určitě like, je to fakt důležité, je to pro mě moc důležité, pomáhat to mým videím na YouTube, aby našlo co nejvíc lidí, takže díky. Odběr předpokládám, že už jste dali, pokud ne, tak ho dejte teď. A já se na vás těším u závěrečné páté epizody. Buď to příští pondělí v 8 hodin večer, premiéra, anebo pokud už se tak historicky stalo, tak můžete rovnou skočit na poslední díl. Zároveň knihu Ztracené hrdiny si můžete koupit na odkazu dole pod videem v krásné, nádherné papírové podobě, ze které vám ji předčítám. Zatím se mějte skvěle a těším se na vás. U posledního dílu.